Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN 119 se věnuje řešení lineárních rovnic s parametrem. Příklad první, řešte rovnici px minus 3p minus 4 se rovná x s neznámou x a reálným parametrem p. Naším úkolem je určit množiny všech řešení, které odpovídají jednotlivým hodnotám parametru. Nejdříve převedeme neznámou na levou stranu rovnice, px minus x se rovná ostatní výrazy na stranu pravou, 3p plus 4. Na levé straně rovnice vytkneme x. X krát výraz p minus 1 se rovná 3p plus 4. Nyní bychom celou rovnici vydělili výrazem p minus 1. Musíme tedy rozhodnout, zda je tento výraz roven nule, nebo je od nuly různý. Jestliže výraz p minus 1 je roven 0, to znamená p se rovná 1, dosadíme toto číslo do rovnice. X krát 1 minus 1 se rovná 3 krát 1 plus 4. 1 minus 1 je 0, 0 krát x je 0, se rovná 3 krát 1 je 3 plus 4 je 7. Máme tedy rovnost 0 rovná se 7, která neplatí, proto nemá rovnice řešení. Jestliže je výraz p minus 1 různý od nuly, to znamená parametr p je různý od jedničky, můžeme celou rovnici výrazem p minus 1 vydělit a dostaneme x se rovná 3p plus 4 lomeno p minus 1. Řešení dané rovnice shrneme do tabulky. Je-li parametr roven 1, daná rovnice nemá řešení. Je-li parametr libovolné reálné číslo kromě jedničky, má daná rovnice 1 kořen 3p plus 4 lomeno p minus 1. Příklad druhý, řešte rovnici p na druhou x minus p se rovná x plus 1 s neznámou x a reálným parametrem p. Nejdříve převedeme neznámou na levou stranu rovnice, ostatní výrazy na stranu pravou. P na druhou x minus x se rovná p plus 1. Na levé straně rovnice vytkneme x. X krát výraz p na druhou minus 1. Tento výraz můžeme dále rozložit užitím vzorce na součin výrazu p plus 1 a p minus 1. Nyní bychom danou rovnici vydělili součinem výrazu p plus 1 a p minus 1, proto musíme rozlišit případy, kdy tyto výrazy jsou rovny nule a kdy nule rovny nejsou. Nejdříve zjistíme, zda výraz p plus 1 je roven 0. To znamená, parametr p se rovná minus 1, dosadíme do rovnice a dostaneme x krát závorka minus 1 plus 1 krát závorka minus 1 minus 1 rovná se minus 1 plus 1. Na levé straně rovnice dostaneme nulu, na pravé straně rovnice také nulu. To znamená, daná rovnice má nekonečně mnoho řešení. Jestliže je parametr různý od minus jedničky, rozlišíme případ, že výraz p minus 1 je roven nule a není roven nule. Nejdříve vyřešíme případ, že parametr se rovná 1. Opět dosadíme do rovnice a dostaneme x krát závorka 1 plus 1 krát závorka 1 minus 1 se rovná 1 plus 1. Na levé straně rovnice dostaneme 0,
na pravé číslo 2. Nula se dvěma nerovná, proto daná rovnice nemá řešení. Nyní nám zbývá případ, že parametr je různý od jedničky a zároveň různý od minus jedničky, to znamená oba dva výrazy jsou různé od nuly a proto můžeme danou rovnici těmito výrazy vydělit. Dostaneme x se rovná p plus 1 lomeno p plus 1 krát p minus 1. Zkrácením dostaneme x se rovná 1 lomeno p minus 1. Řešení dané rovnice zhrneme do tabulky. Je-li parametr roven číslu minus 1, daná rovnice má nekonečně mnoho řešení. Je-li parametr roven 1, rovnice nemá řešení. A je-li parametr libovolné reálné číslo kromě plus minus jedničky, má daná rovnice 1 kořen 1 lomeno p minus 1. Příklad třetí. Řešte rovnici p plus x lomeno p plus 3 se rovná p minus x lomeno p minus 3 s neznámou x a reálným parametrem p. Nejdříve určíme, kdy mají jednotlivé zlomky smysl, to znamená p musí být různé od plus minus 3. Nyní odstraníme zlomky. Celou rovnici vynásobíme součinem výrazu p plus 3 a p minus 3. Dostaneme rovnici p plus x krát p minus 3 se rovná p minus x krát p plus 3. Výrazy na obou stranách rovnice roznásobíme. P krát P je P na druhou, P krát minus 3 je minus 3P, X krát P je PX, X krát minus 3 je minus 3X, rovná se. P krát P je P na druhou, P krát 3 je 3P, minus X krát P je minus PX, minus 3 krát X je minus 3X. Neznámou převedeme na levou stranu rovnice, ostatní výrazy na stranu pravou. Minus 3x plus 3x je 0, px plus px je 2px, rovná se p na druhou minus p na druhou je 0p na druhou, 3p plus 3p je 6p. Nyní bychom rovnici vydělili výrazem 2p, proto musíme rozlišit, zda je či není roven nule. Jestliže parametr je roven číslu 0, dosazením do rovnice dostaneme 2 krát 0 krát x se rovná 6 krát 0. 0 rovná se 0, to znamená, daná rovnice má pro tento parametr nekonečně mnoho řešení. Jestliže je parametr různý od nuly, můžeme danou rovnici výrazem 2p vydělit a dostaneme x se rovná 6p lomeno 2p, to znamená x se rovná 3. Řešení dané rovnice zhrneme do tabulky. Jestliže je parametr roven nule, má daná rovnice nekonečně mnoho řešení. Jestliže je parametr roven číslu 3 a minus 3, daná rovnice nemá žádné řešení. A jestliže je parametr libovolné reálné číslo kromě čísel minus 3, 3 a 0, má daná rovnice jeden kořen a to číslo 3.